Tak ahoj a já vás zdravím u našeho vánočního challenge. Co v tomhle challenge budeme dělat? Budeme pít zároveň v jednom hrníčku Sprite, Lipton a oranžovou Fantu. Ale aby se tomu dodali trochu chuť, tak přidáme mlíko a Kinder Punch. Máme tu takovej, no to není vidět, je tam prostě zbytek pro každýho. Ale poprvé tu nejsme sami, je tu Adam. No A? Já! Čus, čau! Takže, My to jdeme připravit. Takže my jdeme připravovat. Kubo, pomůžeš mi? vlastně, Takže kolik, musíme to nějak vypočítat. My chcete přinést pravítko? Takže tolik Spriteu. ty nalíváš tady. Jenom aby to bylo vidět. Já jsem si troufl na větší hrnek. Tu vasarečka. Ne, no, Trochu slušně na kanálu, jo? tak sorry. No, protože tady by se nemělo mluvit prostě. Takže to je Sprite a nalej Fantu. Ti řeknu. Dobrý, stačí? Stačí? Stačí. Tak, já naliju ještě tady ten chlastík. Fuj. Já si vezmu mlíko. Fuj, mlíko. Ještě jednou upozorňujeme před videem, že Adam nesnáší mlíko. Ještě trošku Spriteu. Teďka můžu. Počkat, ještě Fantu. Nakonec to ještě na... Ale ještě tam máme 2 přísady, jo, takže bacha. To je dobrý. Teďka do... Tak, Můžu? mlíko. Můžu než takhle. Jenom jak to... Jdi s tou hlavou nic, jdi s tou To hlavou. odporný. Už se to Ježiši, já nevím, jestli je to vidět. Stop. Podívejte se. Ježiši Kriste. Dobrý. Tak to on dosračí. Takže ještě k Ale tomu musíme to už vypít celý, musíme. A ještě do toho Kinder. A kdo to nevypije, tak to je... No, já nevím, jestli je to vidět, ale oni tam jsou jakoby takový, vypadá to jako holen. Vypadá to jako holen a je to hodně hnusný. Jo. Takže, a teďka kameru dej na mě. Jenom, jestli to bude vidět, jako vypadá to jako holen. Takže Kuba by vám chtěl něco říct, co bude za prohru. Takže tady nesmíte to na mě. No a... Tak. To je jako... Takže Takže, kdo z nás prohraje a nevypije to, tak máme něco přechystaného, něco hnusného, co snad nikomu nechutná, tak můžu jít na to? Tak jdeme? dobře, takže jo. Tak, Takže my jsme to udělali standardním losem kámenušky papír a já jsem prohrál, takže začínám. A Adam převezme kameru. Ale jenom já bych, A já do sebe- jenom jak to vypadá, prostě ono to vypadá jako kdybyste tam nachrchlal. Jako vážně jako nějaký hleny. Smrdí. No smrdí to, já jsem Tak si... jo, máme jo. Tak. musíte to vypít. To vypadá, to vypadá jak kdyby kvasilo. Já nemůžu jít za ně. Můžu jít já? Postup. No tak jděte. Tak já jdu na to. Tak pijte vy dva, to nejlepší nakonec. Je to hnus. Máte vy jaký kníry. Fuj. Zkuste ochutnat. Koukněte, to bílý je normálně hustý. To je hnusný, ale musím to udělat. Potom vy natáčíte mě. Fuj. Já to nedám, Doufám, že jste slyšeli ten zvuk. Hej, přijde se mi někdo lavor. A oba přinesu. Trochu jako blízky.
A to bílý nebudu. Možná ještě To houř. bílý se ne... Já to taky nedám. Jo, dobrý, tak to bílý odpustíme. No. Ale bílý se normálně může vypít. Co se mám popít? Hej, ale kdyby někdo jakoby, no, Já už nemůžu kluci. tak kdyby někdo zvracel, kdyby někdo blil, tak prosím tě zatmavte to, jo. Tak, Takže on to, já jsem dal sice tolik, ale dejme tomu, jak mám větší hrneček, tak Tak. Já jsem to a teď já to katnu a půjdu na řadu teda já. Tak, čau. no, je tu poslední vánoční drink Já se a Adam bojím. jde na to. Má Já tam tady lavor, ještě mám lavor. má tam lavor, takže, pardon, Tak takže co? Adam, nás jdi do zdraví. toho. Rychle ber si lavor. Ježi, já nevím, jestli jste to měli, ale mě ta pílena, mě to prostě stvrdlo, to je jako pudy. To je, no přesně, no. Zajímavý, víš, že puding to v kole nedělá. Adame, rychle. Já se po ní klepu. Takže právě se nám dostalo. Jo. Je v mojí bundě. Tam na věšáku. Kuba si musí zavolat jenom. Takže my pokračujeme bez něj. Adame, můžeš pokračovat? Vypil jsem půlku a chci se mi zvracet. To dáš? Zkus aspoň čtvrtku, ať seš se mnou. No tak ty jsi měl větší hrníček. Akorát tohle to prostě nevypiju. To bílý nemusíš. Skoro. Už jsem myslím, že toho chce. Kuba si zatelefonuje a můžeme natočit ještě jeden challenge. Kubův kanál je Jakub Kosina Fogo a zatím tam teda není moc videí, ale chtěli jsme pro něj udělat nějaký challenge. Takže Adam už zřejmě dopí. Tak co? Já zkusím vypít i to bílý, jo. Vyhraješ. No, víte, bo Ale když se pobleješ, tak to znamená prohru. Pozor, lavor je čistý. Je to čistý, ale Takže Adame, už teda necháš to. nechám to. Takže já očividně jsem prohrál a Já vyhrál, takže jsem se odměnil díky nim, že jo? a co bude, Kubo, za tu věc, kterou musím Můžu sníst? to vybrat? Tak my to katneme a pak vám řekneme, co to bude. Kubo to zatím připraví. Takže jsme zase tady. A ne. Já si to jenom takhle tak přechytnu, takže Kubo, řekni, co to bude. Morčecí granule. Tady, Pička. tady je takováhle tyčinka, malinká jenom. No, Prostě jako takhle. je to malinký, ale, Ale já to ochutnávám. Nikdo to už zkoušel a hned z toho vy víte co, no. Takže To bych já to zkusit. Takže Kubo, tady máš kameru. Pozor, když se zmáčni, tak? Já si určitě budu blejt. Ale jako Já budu když se jako díkat, jo, tak pojď, kde jsem. Tak jo, můžu? Jo. Zkus to. ne, kamery ho. Tak my to asi ukončíme. Ne, ještě Adam, z toho se nevyhneš.
Já to vlastně taky nevypil. A to byl hnus lidi. Já to vlastně taky nevypil. Tak já si tam ještě můžu kousek- Sprite. Takže Adam se pro, Přichystám na No a nějakou jdeme- menší, než je manželství granová. Takže jdeme na to. Kubo, dej mi kameru tak a my se ozveme, až to bude připravený, jo? Takže zatím čau. Jo, vem si to. Takže Kubová druhá věc pro Adama je lžička soli. tady čajová lžička soli a Máš štěstí, že máš tu Adam jí musí sníst, takže Adame, bej tebou je. A musíš to už musíš, jestli to nedáš. Tak... Tenhle challenge určitě uvidíte ze solí, akorát s mnohem větším měřítkem. Ale já jsem to trošku vysypal, tak mi... Tak na to kašli a dej si rychle, protože za chvilku nám dojde paměť, takže Dobrý, tak Takže Adame, do toho, teď! To dáš. Zkus to. Co to jí to? Nebojte se, to udělal Kuba, že my se uvidíme, až se Adam vrátí. Takže tohle je asi všechno. Adam se vrátil, musel to zapít s bylou fantou. Tohle jsem teda úplně prohrál, i s tou granulí, ale to je hnusný, ta granule. Kuba je teda vítěz, je tu poprvé, je vítěz. A Koukněte se na můj YouTube kanál, mám 2 Fogo TV a Jakub Pasena. Fogo TV Jakub Kosina, můžete se tam podívat a my možná dneska ještě natočíme jeden challenge Na mým? na tady u nás, na kanál Kuba Kosina, nebo Fogo TV, to je jedno. no no, bude asi kratší, bude možná srandovnější nebo stejně srandovní jako tenhle, ale tohle byl takový náš vánoční challenge, pili jsme Sprite, Fantu, Lipton, mlíko a Kinder, to jsem to... Kinder Punch a dohromady vypadalo to asi nějak takhle Já to ochutnám. a Co mě to zajímá. pojďte ještě Já jsem- do řady, pojďte ještě ke mně. Já jsem to v tom cítil. No, Kubo chutná. To jsem v tom cítil. Mhm. Že jsem toho tam dal víc, aby to bylo dochucený trochu. Takže tohle je asi u tohohle challenge vše. Kuba, Adam a já jsem doufám vidět. Jo. Jo, seš. No. Hnusně. A tohle je zatím vše. Čau.